jako vedoucí Centra epidemiologie a mikrobiologie ve Státním zdravotním ústavu jsem velice ráda, že vám mohou mý kolegové představit přístroje, které byly zakoupeny VHO centrálou v České republice. Této spolupráce si velice vážíme a díky této spolupráci můžeme pracovat na metodách, které bychom jinak u nás v laboratořích provádět nemohli. Součástí daru od VHO byl molekulární přístroj, genetický sekvenátor, který nám umožňuje analyzovat DNA bakterií i virů v rámci Centra mikrobiologie a epidemiologie Státního zdravotního ústavu. Používá se především pro typizaci bakterií, typizaci virů z odpadních vod, z klinických vzorků pacientů celé České republiky. Dále se na něm vyšetřují produkce toxínů od bakterií, rezistence k antibiotikům. Jedná se o velmi unikátní přístroj, který je v České republice ojedinělý. Umí nám diagnostikovat a rozebrat celé bakterie vlastně až na jednotlivé geny, které pak dále studujeme. V rámci podpory, která nám byla poskytnuta Světovou zdravotnickou organizací, jsme pořídili celou řadu nových přístrojů, některé nahradili zastaralé přístroje, některé přístroje nám umožnily nové diagnostické přístupy. Jedná se zejména o molekulární metody. My jsme v současné době schopni v rámci toho molekulárního stanovení ráno zpracovat vzorek a odpoledne víme, jestli se nachází daný patogen v daném vzorku či nikoli. Dříve jsme museli čekat několik týdnů, jestli dojde k detekci. Tyto metody nám umožňují detekci v řádu hodin. A dále nám byla poskytnuta chemie pro identifikaci neznámých druhů, z níž jsme zjistili, že se u tří jedná pravděpodobně o nové druhy, které jsme tedy zatím žádnými přístupy my ani nikdo jiný ve světě nezidentifikovali.